Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího dílu Redditu, kde se podíváme na vaše příspěvky, které jste posílali na moji komunitní stránku. Dneska začneme dvěma kategoriemi, které jsme si přidali do těchto videí. Jako překvapení týdne vybírám naši reprezentaci potažmu Jaroslava Šilhavého. Hezky na plocho hozený a je znovu! Tomu říkám začátek! je oba Většina z nás asi čekala jeho konzervativnější styl a sestavu, on vyrukoval s něčím, co spousta lidí neočekávala. A ano, opravdu to fungovalo, ve třetí minutě Česko najednou vedlo 2-0, neskutečný zápas teda z našeho pohledu. Tady bych ocenil prostě jak tah Jaroslava Šilhavého, který prostě opravdu využil té aktuální formy sparťanů, ale také ex-slávistů. Jo, třeba takový Alex Král si myslím, že nás překvapil všechny, kdo nesledujeme nějak pravidelně Bundesligu. Hlavně doufejme, že na to dneska naváží v Moldavsku. Nerad bych tento zápas jako příští týden řadil do kategorie Blbec týdne nebo překvapení týdne. Pořád jsme v kvalifikaci, protože Blbec týdne je Dánsko. Jak to tady píšou na no Sportu, bohorovná údržba vedení přišla dány draho, Kazachstán k senzaci přivedla životní rána kapitána. To je takové to, když si myslíš, že ten zápas máš v kapce, Dánsko vedlo už ve 35. minutě 2-0, poločas pohoda, pohoda a od 73. minuty se jim to začalo sypat, kdy inkasovali první gol z penalty a pak dva velmi rychlé góly za sebou a najednou kurz 18, který na ten zápas byl, tak vyšel. Možná z logiky tady těch dvou kategorií by tohle mělo být spíš to překvapení, ale podle mě tohle bylo fakt jenom o dánech, že ztratili tu koncentraci, mysleli si, že to mají v kapse, pan Saplár by byl nadšený. Teď už se ale pojďme podívat na Reddit a na vaše příspěvky. Mapa stadionů, na kterých se budou hrát zápasy majstrovstva Evropy 2024. Mnichov, Stuttgart, Frankfurt, uh, to nevím, jak se čte, Koloně, nevím, Dortmund, Gelsenkirchen, Düsseldorf, Lipsko, Berlín a Hamburg. Tady tohle je docela jako v uvozovkách blízko, ty vzdálenosti z nebudou tak malé. A doufám, že aspoň na jeden z těch stadionů budu mít důvod zavítat na, za českou reprezentaci. Když se potká fanoušek Baníku s fanouškem Plzně, repre je nejlepším obdobím sezóně. A víš proč? Protože nemůžeme ztratit body máš pravdu, nestratíme ani jeden bod. <laughs> něco na tom je, něco na tom je, zrovna Baník fakt prožívá otřesnou sezónu, jako fakt, to prostě, kdo tohle před sezonou čekal v naší nejvyšší soutěži, to se ani nedodvážím typovat, jestli někdo takový byl. Jako místo útoků na poháry bude útok na záchranu. Plzeň, titul a... <laughs> Random na do klokaní z dělíčku, že švade, tam vůbec nejde vidět na tom první obrázku. Parcel naučí ostatní kluby, jak porazit Real. <laughs> no já doufám, že se to Chelsea naučí velmi rychle. Toto jsem robil ručně ještě cez MS zabralo mi to asi 6 hodin. Myslím, že za takých 20 roků to bude zajímavě vidět. Jo, takhle ty jsi prostě nakreslil si z pavouka, jo? Předpokládám, že jsi to vždycky připravil na, na čtvrtfinále, na osmi a tak dále prostě. Prostě zlatan. Ibrahimovič se stal ve věku 47 let a 166 dní, nejstarším střelcem v historii série a Hů, to, je, to je úctyhodné. Náglezman končí na lavičce Bardu Mnichov, jeho místo zaujme Tomas Tuchel. Tohle jsem absolutně nepochopil tenhle tah, jakože vůbec. Vůbec, vůbec, vůbec jsem to nepochopil, tady tenhle ten postup Bayernu. Ale někde jsem četl, že Nagelsmann bude, pokud si nenajde má pobírat plat až do roku 2026, tak to jako to slušný vyhazov. De 22. března oznámil, že se rozhodl ukončit svou hráčskou kariéru Mesut Ezil to jsem samozřejmě už zahlédl tuhletu zprávičku. Mesut nám tak nějak jako zmizel prostě z toho fotbalového světa už před delší dobou. Někde jsem četl názor na to, že vlastně po tom, co vyhrál mistrovství světa, tak neměl tu motivaci jakoby pokračovat v té kariéře někam dál, že vlastně vyhrál v uvozovkách všechno, co se dalo. Může to tak být, může to být faktor. Láďa Krejčí s fanoušky. <laughs> <Lol>. <laughs> křepice, hezky, SK Bayern. křepice, to už jsem tady, myslím, někdy, někdy někdo to jsem posílal. M-Vojto, nechtěl bys nám něco vysvětlit? <laughs> Já doufám, že do téhle formy už se nedostanu. End of a big career, jo, jo. Tak Mesud Ezil vidíte, že jako poslední dobu neměl fakt dobrou, ale i tak ty statistiky na nějakých necelých 700 zápasů, tak má skoro 400 bodů. To je jako půl bodu na zápas není jako podle mě fotbal vůbec špatné. Rok 2023, Fabrega za Buffon, kapitáni. Koma, komi a parmi v sérii B. Nevím, kolik má Fabrega z ale Buffon, tyho, ten musí mít tak 45 snad, já nevím, ty, on chytá už 100 let. <zion>. <varit> Taliansko na tom fakt dobré. Remaining represented countries in European competitions. Jo, takhle, prostě týmy ze zemí, které hrají Evropskou ligu, Champions League a konferenční, takže je tam 2, 4, 6 italských klubů, 4 anglické, 3 belgické, to je docela jako halus, 3 belgické kluby, 2 německé, 2 portugalské, 2 španělské, 2 nizozemské, 1 francouzský, švýcarský a polský. To tam je Legia Varšava? mu Lech Poznaň, někdo takový? Šime Vrsálko ukončil kariéru, Tyjo, tak na tohle týpka jsem docela i poměrně pozapomněl, už jsem ho dlouho jako nějak nevnímal, ale jako myslím si, že rozhodně neměl špatnou kariéru, jako menší zajímavost, top 5 youngest Ballon d'Or winners, top 5 oldest Ballon d'Or winners, ok, Leo si v obou dvou kategoriích, dobrá, dobrá, Tohle už asi nikdo neposune, jako Stanley Matthews, 41 let, 10 měsíců, prostě. nedokáže si představit, že by fotbalista v dnešní době v tomto věku mohl dostat zlatý míč. Cristiano Ronaldo s 197. Start, startem v národním dresu vytvořil nový světový rekord. To jsem včera zahlédl v Sestřihu, je to teda taky dobrá halus, to mě vůbec nenapadlo protože ono to nevypadá jako úplně velké číslo, že? ale když si vezmeme, kolik těch reprezentačních zápasů za rok je, tak je to obrovské číslo. Martin Filo nastupuje proti Slovácku po stopce se Spartou, kdy byl vyloučen po čtyřech minutách na hřišti. Martin Filo vyloučen po třech minutách na hřišti. A viděl jsem, že ho zlým potrestal vyřazením z kádru, že v trénu individuálně. No, je mi ho trochu líto svým způsobem, jakože nikdy to nebyl nějaký můj oblíbený hráč nebo něco takového, ale jakože myslím si, že to fakt jako nechtěl udělat. Jo? Tam byl pomalu, ta noha se mu trošku zvezla i po balónu, což samozřejmě Mouva, ale jo, jako fakt je mi ho na jednu stranu líto. Překvapení týdne, ano, děkuji, děkuji, že jste vybrali stejně. <laughs> tak jo, on Kola, ou, oh, to asi ne. <laughs> Daisy who? Daisy who? <laughs> <laughs> tak tohle bylo dobrý. <laughs> Co říkáš, líbilo by se ti tohle logo? jako nevypadá to vůbec špatně, abych řekl pravdu. Nevím, jak by se k tomu postavilo většina fanoušků Chelsea, ale jako kdyby s ním vyrukovalo samotné vedení, že to změní na tohleto, tak bych to asi bral. Možná i jako, počkej, ještě to možná přibydou nějaké? Ne. Uh, myslím si, že tam chybí ty vlčí máky a tady ty prostě takové ty detailíčky, ale jako základ, proč ne? Slováci po zápase s Luxemburskou. <laughs> Naštěstí po včerejšku už si to Savo vymývají z očí. Hurricane se stal nejlepším střelcem v celé historii anglické reprezentace. To se stal ještě před tím zápasem, tuším, s Ukrajinou a dal v něm ještě gól. <laughs> Bývalý útočník Barcelony Bojan Krkič, Kr ukončil kariéru. Kámo, my tady máme dneska nějaký jako rekapitulaci konců kariéry. Terapeutický pes, keď mu pustím zápas z který jsem včera pozeral. <laughs> to je týraně zvířat. Poláci při příjezdu do Čech, Poláci po odjezdu z Čech. Tragé týžně jasný. No, fakt, jakože byl to tam, jako ten můj typ, jenomže dánové vás předčili, jako fakt výstižné. My thinking I'm fully prepared for the exam, the first question. <laughs> Plzeňské světlice. Jo, teď tohle téma nadhodil Švanci tuším v Tikitaka. Pyro je prostě dobrá věc na fotbale, jakoby pokud to není něco, že to házíte na hřiště, že jo? Já si myslím, že by se fakt mělo zapracovat na tom, že se prostě pořadatelé zápasu s nimi můžou domluvit a říct prostě v téhle a téhle minutě se to odpálí, takhle to bude vypadat, je tam tolik světlic, prostě proč by to tak nemohlo být, jo? Chviličku se stane, že ten dým to jako zaplní ten stadion, ale je to fakt pár minut, jo? Já jsem na Slovácku jsem to zažil několikrát a nikdy se nestalo, že, by, že byste neviděli pět minut, jo? To prostě odletí ten dým, jo? A přitom, když to choreo je pěkné, to prostě to je nádhera. Byl jsem na zápase Ben PSG a viděl jsem Goat, biči, biči a bu. A nebo když ti moje, tvoje milovaná koupí ručník tvoje oblíbenou kru, kubu. Si děláš kozi a faním no? Tohle je pochcený Manchester. Tak to je to samý. Chápu, proč jsi přejmenoval jenom na žena. <laughs> jako ta, tak to je to samý, je teda drsný. Na náboru slávy je. No, chci, aby vždycky před každým zápasem hrála hudba, kterou si sám vybere. se, že jsme na pokraji konce Lurboxu ve hrách. Kdo to říká? No, větší vlaštovkou této informace se stala událost rakouského soudu, která nařídila Sony vrátit peníze za FIFA Ultimate Team hned několika lidem. Rakouský soud považuje herní mechaniku totiž za součást hazardu. Mimochodem, hráči nežalovali právě EA, ale Sony. Nákupy totiž byly provedeny skrz PlayStation Store a Sony má vrátit každému poškozenému asi 338 eur. Žaloba je z roku 2020 a rozhodoval o ní malý soud. Přesto je to signifikantní rána, protože to vytváří precedent. Si, jak řešit lootboxové mechaniky? Protože právě v loňském roce nejvyšší správní soud v Nizozemsku zrušil pokutu pro EA za lootboxy v hodnotě 10 milionů eur. A tento krok byl mnohými kritizován. Finální rozhodnutí uslyšíme ale za pár měsíců. Přesto je čas se radovat jo, tak tohle je mega zajímavá zpráva. Moje chyba, že teď málo sleduju 90 vteřin, to mě minulo. Já si myslím, že i jej tomu šla trošku naproti, tady, aby neměli tyto protíže tím, že vlastně tam přidali pravděpodobnosti, už garance věcí v těch balíčcích, protože dřív to byl totální hazard. Jo, vemte si takovou FIFU 18, kde jste mohli utratit milion coinů a nemuseli jste dostat nic, mohli vám padat fakt reálně 80 teď už aspoň máte třeba garantované, že tam bude 84 hráčů, ne, nebo i už jsou garantované peky s nějakým druhém karty, jo? To, to, si myslím, že pak už se to nedá jako brát takhle vyloženě, ale je dobře, že se jako to, že se to řeší, je to dobře, je to dobře. Trošku jsem zabrouzdal v live sportu, ty v Mostecký fotbalový Praha, 10. 9. 2006, tyjo. To už je nějakou dobu, jako most, podle mě nehrál moc dlouho, ty ligu, si jednu, dvě sezóny, ale možná to pletu. Nemám to zas tak nasledované tohle období. Nevěřím tomu, že jsem našel mu Euro 2016 dress. Hezky. Desítka? To, to byla asi rosa tehdy ještě, ne? A ah, ok, tak to, já si myslím, že to je nějaký originál, to, to asi není. No já si dámy a pánové, myslím, že pro dnešek už tady bylo příspěvků relativně hodně, myslím, že jsme toho tady měli dost, u čeho se dalo fakt pobavit a zasmát, zároveň jsme tady probrali i zajímavá témata a budu moc rád, když příští týden na ně narazíme znova. Dole v popisku samozřejmě najdete náš Reddit, kam můžete přidávat podobné příspěvky, budu rád za každý originální mím, nezapomeňte na like a odběr u tohohle kanálu a videa Teď se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.